Dneska jsme se přijeli podívat do Jablonce nad Nisou do Skybaru, kde uvidíme módní přehlídku spodního prádla módní návrhářky Jarky Kašpar. Předvede se nám modelka Táňa Makarenko a také finalista muže roku 2011 Honza Sokol. Pojďme se na to podívat. Vedle sebe mám naší přední českou módní návrhářku Jarku Kašpar. Jarko, mě zaujala taková věc, ty jsi vlastně návrhářka hlavně spodního prádla. Proč právě prádlo? Tak já si myslím, že jsem asi jediná, kdo dělá u nás v České republice jako specializaci spodní prádlo. Proč prádlo? Já mám ráda prádlo. Tvojí specialitou jsou korzety. Jak jsi se k tomu vůbec dostala? Já vím, že ty máš korzety ráda a já jsem se vlastně přes prádlo dostala do černých korzetů, do gotických korzetů, to je taková moje slabost. A tam jsem se uvelebila, je mi tam dobře. Jaké máš plány ještě třeba na tento rok a vůbec plány do budoucna? No tak na tento rok se chystáme na Mnichov, na výstavu, no a na začátek ledna, to je pro nás taková priorita, to je lingerie v Paříži, nic lepšího asi pro návrháře, který dělá spodní prádlo, není. Tak já za Fame TV popřeju hodně štěstí. Děkuju. Já moc děkuju. Makarenko a dnes ve spodním prádle. Táňo, jaké máš ráda spodní prádlo? Tak určitě pohodlný spodní prádlo, mě to nikde netlačilo, krajky moc nemusím, takže spíš hladký nosím. Diváky by určitě zajímalo, v čem třeba spíš? Tak většinou spím nahatá, takže bez spodního prádla. Jak prožíváš nákupy takového spodního prádla? Tak neprožívám to tak jako oblečení, svršky, ale určitě si myslím, že každá ženská by měla mít asi kvalitní spodní prádlo a že by se měla zamyslet, co jí sluší, aby jí nějak ukázala svoje přednosti. Honzo, dneska jsme tě viděli v takovým extravagantním spodním prádle. Dáváš přednost klasice nebo ty extravagance? Tak určitě klasice, bez velkých nápisů a potisků. Slipy nebo trenky? Boxerky. Řekni nám, jaký spodní prádlo máš rád na ženách? Co se to nějak zasek? Já myslím, že žádný asi. Dnešní módní přehlídku spodního prádla máme za sebou a já věřím, že se tu ještě někdy potkáme. Přeju dobrou noc a za Fame TV Bára Navrátilová.